Rede. Jetzt! Ty krávo, to je, čurák! Ty píčo! Ty vola! Ty vola! Ty krávo! Ty vola! Ty píčo! Ty vola! Ty píčo! Mám to tam, ty vole. Jste celý, ty vole. Ty píčo. Ty král. Ty píčo. Co páteř, vole, dobrý? Ty píčo. Ty píčo, vole. Ty, a Dandy je v prdeli, vole. Ty král. Ty vole, jste magoři. Já bych ho tam mě neposlal, nebo jiné, vole. Ty král. To postavilo, no. Ty vole, ale jak svině, ale ty vole. Prdele, to jsem nasranej. To je v píči celý děťko. To je v píči, no. Ty píčo. Teď je tak podmal. Ty král. Ty vole, buď rád, že seš celý, ty vole. Ty král. Kola mě jiné, říkejte.